Dnes je 9. dubna 2024. Jsme v Masarykově základní škole s panem Tomášem Hrábkem. Můžete nám prosím říci, kdy a kde jste se narodil? Narodil jsem se v Broumovské porodnici 16.8.1963. A začal bych asi tím, že moji rodiče se jmenovali Jana a Miloslav Hrábkovi, moje maminka, ale původně nebyla Jana, byla to Johana, rozená Jounová. Oba mý rodiče se narodili v Broumově v roce 1927. Můj děda ze strany mého tatínka, tedy pan Jaroslav Hrábek, byl českým knihkupcem a papírníkem v Broumově od roku 1920. Do Broumova přišel po první světové válce a zde se i 16. 2. roku 1920 oženil s mojí babičkou Adélou, která byla rozená Lucová. 22. 7. 1927 se jim pak narodil jejich první syn, můj tatínek Miloslav. Po příchodu do Broumova si můj děda Jaroslav Hrábek ve školní ulici v domě číslo 78 zřídil knihkupectví a papírnictví. No a ten můj děda, který přišel z toho Hronova, se velmi těžce vypracoval natolik, že jeho knihkupectví se stalo jakýmsi českým menšinovým centrem kultury v Broumova. Když přišel rok 1938, kdy se volalo Češi, braňte naší vlast, zůstaňte na svých místech, děda zůstal v Broumově do poslední hodiny. Až tedy po tom zmíněném Mnichovu, tedy krátce před vpádem fašistů, musel opustit Broumov, jinak by byl Němci zatčen. Zanechal tady veškerý majetek, byl na černé listině a nesměl se pro nic do Broumova vrátit. Utekl tedy s rodinou do Náchoda, kde se jich ujali náchodští Sokolové, uspořádali sbírku a pomohli mému dědovi takzvaně na nohy. Již v prosinci roku 1938 děda otevřel prodejnu v Náchodě v Michalské ulici naproti gymnáziu. Tam působil až do jara roku 1948. No a když potom přišel rok 1945, tak se s celou rodinou vrátil do Broumova. Převzal tedy národní správu nad německým knihkupectvím na Broumovském náměstí v domě číslo 105. Tento obchod přebudoval na české knihkupectví a v roce 1948 tuto prodejnu odkoupil od Fondu národní obnovy. V té době můj tatínek pracoval v nově otevřené prodejně v Broumově jako zaměstnanec, jelikož se vyučil knihkupcem. Příchodem roku 1949 na základě dekretu o znárodnění mému dědovi, tentokrát ne Němci, ale tentokrát komunisti, jeho prodejnou, včetně veškerého zboží a zařízení, opět zabavili, znárodnili, a to bez jakýkoliv náhrady a bez jakéhokoliv potvrzení o tom, že se tak stalo. Děda pak v roce 1950 zemřel. Můj otec s mojí maminkou byli okresním akčním výborem z Broumova, takzvaně vyakčněni. Samozřejmě tím, že byli vyakčněni, tak nesměli v znárodněné prodejně knihkupectví pracovat. Tak teprve v roce 1952, po ukončení vojenské služby, se mohl můj otec do knihkupectví vrátit. Můj děda Jaroslav Jon byl rodákem z Broumova. Pracoval jako odborník a specialista na textilní stroje v Šerlových závodech. Proto měl být v roce 1938 Němci zatčen. Můj tatínek Miloslav byl po vzoru svého otce kulturně a společensky aktivní už od samého začátku. Zejména ale pak po roce 1968 byl ale poté veden jako politicky nespolehlivý, jelikož byl znám svými antikomunistickými názory a smýšlením. Pokud bych měl ještě vzpomenout na moji maminku, když vystudovala francouzský liceum, tak nastoupila v Kahiře jako rentgenová laborantka do americké vojenské nemocnice a de facto až v dospělosti se vrátila zpátky do Čech. S mojí maminkou byli v Broumově hlavně známi jako knihkupci s prodejnou na náměstí a byli také oba aktivními členy místního peveckého sboru Stěnavan a chrámového sboru.